Zdravím v krátkosti z přírody, tady z toho mého pokračování toho vetešnictví, jak řekl jeden můj divák. Já tady nabízím tři takové na prodej věci, které jsou trošku těžší než nože, větší a mají všechny tři určité zajímavosti. Tohle je originál Parang z Malajzie od firmy My Parang, tady je vidět. Já nevidím proti tomu sluníčku vůbec nic, takže snad tam bude vidět i ta firma. Tady má logo na tom kroužku. A je to, měl svoje video, ten Parang je naostřený v nařezání, na sekání. A jako říkám, dají se s tím dělat drobnější věci, pochopitelně. Nebudu tady teďko chrácet nějaký stromky, ale je to taková, je to spíš rarita v tom, že to je originál z Malajzie, jo? Je to tady s tím stylem dělaný. Já jsem ho tenkrát pořídil asi za 3600, takže za 2500 bych ho nabít, jako jo? Kdyby mě někdo zájem o originál opravdu nařadí z uhlíkovky vykovaný, já bych potom napsal, co to je za ocel přímo. Tady je k tomu takovej takový pouzdro, docela postačující, když to dát někam do ruksaku. Tady to je tomahawk, který dal do výroby na vrch Lenards, to je německý takový survivalista starší, jako byl třeba, já nevím, Mož Kochanský, něco takový, tak ten byl v Německu, dal to vyrobit v firmě Condor. Je to, ukážu potom, jak se to sundává tady z toho topůrka, aby to řezalo, když je to takový na to řezání, nevím, má na to sekání, to je docela pádný. Takovou pružinu. A musí se to opatrně na prsty. To má vybrání pro prsty, jako jo, zase je to taková trošku rarita, protože to je, nedá se to tady u nás nějak moc sehnat. Mě to sehnal pan Šulc, nože nůži kdysi. A já to mám nevyužitě, já mám těch sekér strašně spousty. Takže on stál asi 2600, myslím. Tak za ty 2000 bych ho prodal, i s poštou všechno je samozřejmě. Má to pouzdro kožený tady. A pak mám takovou věc, kterou mám, váhám pořád, jestli bych ji prodal nebo ne, ale já to taky nevyužiju. To je tomahawk, který jsem si předělal z nějakého Cold Steel tomahawku, myslím ten Spike to byl. Je to přebroušený všechno trošku, je to, nechal jsem na tom docela dost času, protože jsem to dělal na koleni. A zase je to funkční tomahawk, který je ostrý na takový ty tábornický drobné věci, na podpal dřevo nebo vůbec dříví na ohýnek. Je to takovej taky spíš svým způsobem rarita, ty tomahawky nejsou nějak moc rozšířený. To je rarita v tom, že jsem si to předělával. Je to takovým speciálním nátěrem na třen, co se natírají balkony. A tady to je upevněný červíkem takovým, spíš červem, okay. A k tomu pouzdro tady to, co jsem šil. A ještě k tomu mám takový to oko na opasek. A ten bych prodal taky za 2000, protože stál, asi já nevím, kolik tenkrát stál, ale já jsem, jestli na něm cením tu práci, a kdybych to neměl prodat za ty 2000, tak se radši nechám. Takže to jsou takové tři věci, které nabízím. A tady s tím říznu trošku, ale nečekejte žádný velký s tím švíky, protože na to nemám tady prostředky a dovedl bych si to představit, když se třeba osekávají větve nebo prosekává nějaký křoví nebo něco takového, ale tady na špalku s dřívím pevným, teda s dřívím jako masivnějším, to ne, ale jinak tady mám samý velký kusy, s tím žádný extra švíky dělat nemůžu. Bude každému jasný, že ty nástroje na nějaký velký těžký sekání nejsou, takovýhle větvičky od větvět. Hlavičky bum.
mávky je pádnější, pochopitelně. Takže asi tak, v krátkosti jenom, že to funguje.